Tak čus, já ti pustím 2 moje písničky a ty mi řekneš, jaká je lepší. Dobre. Tak první, jo. To byla první. Akože úprimne som čakala, že to bude niečo akože takéže horšie, ale hej, ale bolo to fakt dobré. Očakávania boli určite slabšie, ako bolo toto, že fakt to bola dobrá pesnička, čiže... Není to jako žánrové, co bys poslouchala třeba? Akože radšej mám rap, ale si aj toto kľudne vypočula, hej. Tak já dělám druhou teďka, pustím. Jasné. Akože táto bola tiež dobrá, ale tá prvá sa mi ľúbila. To říkají všichni, no, těmto. Upřímně, přidala bys si nějakou do playlistu třeba z nich? Tu prvú určite, hej. Odkud jsi z Slovenska ještě jednou? Z Trenčína. Trenčína. Pozdraví do Trenčína, všichni tady.